Petici pro zachování stávající nemocniční kaple svaté Růženy ve Vsetíně zatím podepsalo více jak 1300 lidí. Petice reagovala na zprávu, že záměr rozvoje vsetínské nemocnice nepočítá se zachováním budovy kaple. Na pondělí 19. září byla dohodnuta schůzka vsetínské farnosti, veřejnosti a vedení nemocnice. My jsme nabídli církvi alternativu, že jim vystavíme novou kapličku, nebo respektive na hejtmanství jsme tyhle varianty diskutovali. Výstavba nové kaple, výstavba nebo rekonstrukce podobné kaple, která by mohla být podobná jak ta současná. Je tam ve hře i varianta umístění kaple uvnitř centrálního pavilonu chirurgického, takže to byly témata, které jsme rozdiskutovávali. Kaple je majetkem vsetínské farnosti, a to včetně pozemku. O vyjádření jsme požádali zástupce petičního výboru. Jsou to vlastně takové předběžné návrhy, u kterých bychom hlavně my vyjádřili rádi ten názor, že jsme každopádně pro zachování kaple, s tím, že si představujeme, že ta konkrétní podoba toho začlenění jejího do areálu se bude ještě dál vyvíjet. Na setkání se dohodlo, že s vedením nemocnice budou o kapli za vsetínskou farnost jednat její zvolení zástupci. Najít pro všechny dobré řešení nebude ale úplně jednoduché. Bohužel ta kaplička je umístěna přímo uprostřed nemocnice, přímo uprostřed areálu, který je obklíčen z jedné strany Bečvou, z druhé strany je obklíčen komunikacemi a pilou. To znamená, my opravdu, pokud chceme se bavit o nějakém investičním stavebním rozvoji té nemocnice, musíme se bavit o těch hranicích, které jsou vymezeny. Naproti tomu budova vsetínské nemocniční kaple svaté Růženy má svou nespornou historickou hodnotu a je podle slov lidí z petičního výboru hojně využívána, nejen katolickou církví. Po roce 1989 byla znovu obnovena za pomoci peněz farníků, veřejnosti a mnoha dobrovolníků. O dalším jednání, o jejím osudu, vás budeme informovat.